taky ne. Běží Péťa k táboru, neviděl tam závoru, jede rychlík z Opavy, Péťa běží bez hlavy. Jo, to celkem dává smysl. Mám velký problém. Můj kluk mě stalkuje, akorát to dělá docela blbě, protože ho vždycky najdu někde za stromem. A kdo koho teda stalkuje, když za ním lezeš i za strom, kam se šel zcela evidentně jenom vyčurat? Ahoj Péťo! Zdar! Ráda bych napodobila tohohle smajlíka a nevím jak na to. Pomůžeš mi? Děkuju. Traktůrek Eda, žádný problém. Otoč svou hlavu mírně o 40 stupňů doleva a pak mírným trhnutím... Haha, mysleli jste si, že jsem si zlomil vás, co? To bych ještě musel mít páteř vysvít. Proč jsem tak